Vážení přátelé, přemýšleli jste o tom, nebo zažili jste dokonce i to, že jsou situace, v které jste extrémně výkonní, baví vás to, jste úspěšní, všechno vám jakoby plyne, práce jde od ruky, ale co dny, kdy to nejde? Proč to tak je? Proč se střídá zóna, v které jsme úspěšní, se zónou, kdy nám to nejde? Lze to trénovat? Lze vstupovat do ty zóny optimálního nastavení, kdy já chci? To jsou samozřejmě otázky, kterým je velmi zajímají. Milí přátelé, Dneska máme úžasné téma. Úžasné proto, protože si myslím, že je pozitivní. A být pozitivní je přece něco úžasného a krásného. Možná je to i smysl našeho života. Víte, přemýšlím sám o sobě a přemýšlím o úspěšných lidech a přemýšlím o věcech, kterým mě extrémně zaujali. Pojďme se do toho vžít. Sedíte na koncertě, klavírista a teď podává úžasný výkon. Já ho pozoruju. On jakoby je mimo realitu. On je rozpuštěný do tý činnosti a ten výkon je úžasný. Já nejsem žádný hudební uh, kritik, ale i lidé, kteří tomu rozumí, mi říkají, dneska to byl famózní výkon. A pojďme ke sportu. Úžasný výkon. Člověk jakoby byl rozpuštěný do činnosti. Víte, toho si všímá lidstvo už velmi dlouho. Pojďme se trošičku podívat do historie, kde to vlastně možná všechno začalo. Musíme do 50. let kdy nějaký Abraham Maslow přichází ze svojí pyramidou potřeb a vrcholem toho všeho je seberealizace, sebeaktualizace. On hovoří o tom, že v tom jsou ty rozdíly mezi náma největší. V těch základních potřebách určitě ne. Najít se, napít se, potřebujeme všichni. Být určitým způsobem milován a milovat, potřebujeme téměř všichni. Proto ta pyramida se zúžuje až... Úplně na vrcholu je seberealizace, sebeaktualizace. A Abraham Maslow říká, ano, v tom jsou ty rozdíly mezi náma největší. Já jsem si kladl otázku, co tím vlastně chtěl říct. A najednou přichází Michael Chicksen Mihaj, složité, složité jméno, je to maďarského původu, ale američan, přichází s teorií flow. A všimněte si, že ta zaplavila svět. Všichni hovoří o flow a jak je to úžasný být ve stavu flow, ale co to vlastně je? A já jsem si uvědomil, že ten stav flow vnímáte právě při těchto extrémních výkonech, kdy jakoby člověk zapomene sám na sebe, zapomene na jakýkoliv ostatní myšlenky, je rozpuštěný do té činnosti. A samozřejmě, že to vnímáte Především v tom sportu. Proto sportovci přicházejí ze stavem, který mu říkají zóna. Byl jsem v zóně. A já bych sem tady chtěl trošičku ujasnit, že stav flow a zóna je totožný, jenom Michael Chiksen Mihaj to má ve stavu nesportovním. Ten si právě všimnul u těch umělců. A co to je za stav? Víte, když to řeknu velice jednoduše, víte, že stav flow respektive zóny zažíváte každý den? A víte, že ho zažíváme možná velmi krátce, možná i několik minut, ale že si to neuvědomujeme? Víte, co to je za stav? Zamyslete se, existují takový velice jednoduché cvičení. Představte si, že tady sedíte, já na vás hodím míček a zeptám se, na co jste mysleli, když k vám letěl ten míček. A vy řeknete, no na nic. A já řeknu, vidíš, byl jsi ve flow. Tohle to pro mě není úplně dostačující vysvětlení stavu flow. Ale když už se zamyslíme jinak, všimněte si, že budete číst nějakou knihu. A ta kniha vás tak zaujme, že vlastně nějaké starosti, obavy, které jste předtím měli, tam nejsou. Vy jste rozpuštěný do té knihy. Všimněte si, že se může stát, že vás si něco bolí, ale v okamžiku ty četby a toho zaujetí, že tu bolest necítíme, ano, my zapomeneme sami na sebe. A to je ten stav flow. Já hovořím o pasivním stavu flow. A proto si myslím, že z tohle hlediska je umění, divadlo, filmy něco, co vlastně má velkou přidanou hodnotu, pokud se lidé do toho stavu dostávají. Dokonce říkám, že tyto, tyto věci zpřítomňují. Ono totiž zpřítomňuje i fanoušky fotbalový zápas, hokejový utkání, sledování sportovních aktivit. Ano, ten člověk je zpřítomněný a zapomene na starosti obavy. Proto nás to tak přitahuje. Protože já tam vlastně na ty věci zapomínám. A co je příčinou toho vtažení, je emoce. Mě to extrémně zaujme. A to je ten bod, kdy si vlastně uvědomíte, že ten stav flow, mimo to, že v něm, pokud to není ten pasivní stav flow, ale já jsem aktivní konatel ty dané činnosti, sochař, malíř, ale pozor, automechanik. A já se do toho stavu flow dostávám, tak se mi otvírá jakoby něco navíc. Určitá kreativita, určitá spontaneita, která vede k něčemu, že se zeptáte, jak si na to přišel a on vám řekne, já nevím. Jak si Jardo udělal tu kličku? No nevím, prostě jsem ji udělal. Nepřemýšlí, jakoby nepřemýšlí. A to je to krásné, že v tom stavu s flow vlastně najednou se nám objevují věci, které za řízení našeho rozumu vlastně nejsou možný. Proto je krásný se do toho stavu flow dostávat. Další aspekt, nejenom ten tvořivý, ale i regenerační, je v tom stavu flow. Pokud jsem pasivně veden do toho stavu flow, to znamená, něco mě extrémně zaujme a já na to koukám, e, obraz, umělecký dílo, film, nebo to může být i kniha samozřejmě. Všimněte si, že v tom stavu zapomínáme sami na sebe. Co tím chci říct? Den blbec. Stres, práce, pohádal jsem se doma, pohádal jsem se v práci, prostě den blbec. Plná hlava nechtěných myšlenek, stresy a teď to s náma samozřejmě vře biochemie v našem těle, stresové hormony a už nás to ničí. A právě kdo umí vstupovat do stavu flow, do zóny optimálního fungování, tak ve své podstatě tu hodinu dvě. Tyhle ty myšlenky nemá, díky tomu čistí vlastně ten organismus od těch metabolitů, toho stresu a díky tomu vlastně nejvíc odpočívá. Víte? A dostáváme se k zajímavému tématu opravdu silných koníčků. Já jsem zastánce toho, že mít silného koníčka je samozřejmě velmi, velmi prospěšné, ať už z toho, či onoho důvodu. Ale to, co se často nezdůrazňuje, je to, že kdo má z úžasného koníčka, který ho emočně extrémně vtahne, tak umí vlastně odpočívat. A to je něco, co v současné době stresu, tlaku na výkon vlastně potřebujeme. A mě trošičku jak si mrzí, že když se bavíte s mladými lidmi třeba na vysoké škole, tak často vlastně tu silnou emoci k něčemu postrádají. Oni ji mají ke všemu. Oni v té době, která vám nabízí nespočet možností, vyzkoušejí všechno, ke všemu mají jakous takou emoci a klobouk dolů. Všechno i dá se říct do určitý míry umí. Ale silnou emoci k něčemu, tu opravdovou, která nás vede do flow, tu často postrádáme. A já jsem přesvědčen, že je to jeden z důvodů, proč nám přibývá lidí, kteří mají problémy právě se stresem a problémy s věcma, který díky svýmu tlaku na nás působí velmi negativně. Proto jsem zastánce toho, abychom dbali na to, vytvořili v jedinci, v člověku silnou emoci k nějaký činnosti, ale to nemusí být žádná bohalibá činnost. To může být rybaření, odpuste to může být sbírání toho, či ono, chování papoušků, zvířat, to je jedno. Ale musí mě to extrémně bavit, protože díky tomu já se budu dostávat během života při těchto koníčkách dostavu stavu flow, respektive budu zapomínat na ty věci, které mě denodenně bombardují. A díky tomu jsem odpočatější a díky tomu můžu v těch daných rolích vykonávat daleko lepší výkony a hlavně dlouhodobější. A není čím je to. Proto se myslím, že je důležité vect mladé lidi, ale samozřejmě nejen mladé lidi, k něčemu, co je opravdu, ale opravdu emočně baví. A pokud chcete, dejte mi like nebo klikněte na odběr.